Zvolíme soubor, nový a z možností vybereme díl. Nejprve si načrtneme opět skicu. Ta bude mít obdélníkový tvar. Zakótujeme si rozměry. A přepneme se do 3D modelování. Pomocí příkazu přidání rotací si s obdélníkou vytvoříme čep. Použijeme příkaz zkosit a na krajích zkosíme hrany o 4 mm. Dále využijeme příkazu průvodce dírami a vytvoříme si díru. Dále budeme potřebovat vytvořit díru, která je tyčná k plášti čepu. K tomu využijeme horní roviny, která je vytvořená základní. Pomocí příkazu kružnice si nakreslíme profil díry. Kružnici si zakótujeme. Nyní využijeme příkazu odebrání vysunutím a z načrtnuté skici si vytvoříme díru. Hloubka díry bude 23 mm. Nyní využijeme příkaz řez, který si zobrazíme v přední rovině. Ta je vytvořena také základní. V řezu si vytvoříme profil drážky, která bude mít obdélníkový tvar. Skicu si ukončíme. Nyní využijeme opět příkaz odebrání vysunutím. Profil drážky odebereme na obě strany. Tímto máme čep dokončený a pouze si ho uložíme.